Na Filipínách, jediné katolické zemi v Asii, biskupové bojují proti nově vznikajícím zákonům, které otevírají možnost antikoncepci a potratům. Monsignor Oliveros říká, chudoba je spojena s korupcí a nespravedlností, nikoliv s porodností. Poprvé v historii mají návštěvníci vatikánských muzeí možnost sledovat restaurátory při práci na velkých projektech, jako jsou modely andělů od Berniniho. Ředitel Paolucci říká, konečně máme dostatečný prostor pro práci na velkých projektech. 5 bomb, které zasáhly město papeže a zničily laboratoř Mozaik. Podezřelým je fašista Roberto Farinacci, který chtěl zastavit vysílání Rádia Vatikán. Toto odhalení je součástí studie v knize Augusti Ferrari. Papežská akademie Beda se věnuje výchově a formaci laiků povolaným ke kněžství ve vyšším věku. Rektor koleje Monsignor Strange nám řekl, jejich dosavadní život je vždy obohacením pro církev. Jedinečné noviny Osservatore Romano slaví 150 let svého vzniku. Italský velvyslanec u svatého stolce Zanardi Landi nám řekl, deník vznikl jako protest sjednocení Itálie, ale dnes je důležitým zdrojem informací pro naši zemi i svět. O slavnosti neposkvrněného početí Panny Marie se Benedikt XVI. Tradičně vydal na španělské náměstí v Římě, aby tam u mariánského sloupu položil kytici květin a vzdal hold Boží Matce. Jak ovšem připomněl, nejkrásnějším darem je naše modlitba poděkování za dar víry a za dobro, které dostáváme od Boha, a prosba za těžkosti, které nám přináší život. Ve své modlitbě poděkoval svatý otec neposkvrněné Panně Marii za to, že vždy zůstává s námi. Prosil ji, aby bděla nad městem Římem, aby potěšila nemocné, osmělila mladé a byla oporou rodinám. Benedikt XVI. Přijal biskupy Filipín při jejich apoštolské návštěvě Ad Limina, která potrvá až do konce února 2011. Uslyšíme svědectví Monsignora Oliverose, biskupa z Malolos. Větší úsilí na podporu lidského života od jeho početí až do přirozené smrti a ochrana manželství a rodiny. To kladl na srdce svatý otec filipínským biskupům, kteří jsou až do února 2011 na apoštolské návštěvě Ad Limina. V 90-milionové filipínské populaci tvoří křesťané 90% a katolíci více než 80%, hovoří Monsignor Francisco Oliveros, biskup z Malolos, oblasti 40 kilometrů na sever od Manily. Noi siamo el unico paese cattolico nell'Oriente. Abbiamo una popolazione di più almeno 80 milioni di abitanti e siamo forse il secondo e il terzo. Jsme jedinou katolickou zemí na východě. Máme zde téměř 80 milionů věřících, takže jsme druhou nebo třetí zemí na světě co do počtu katolíků. Abychom zůstali katolickým národem, k tomu je stále zapotřebí vytrvalost, chránit a vyznávat katolickou víru v naší zemi. Pak musíme usilovat o ochranu lidského života. Ve filipínském kongresu jsou zákony zabývající se zdravím matky, které otevírají dveře antikoncepci a potratu. Jako biskupové Filipín proto vždy hlásáme ochranu lidského života od jeho počátku v mateřském lůně. Místní církev tedy bojuje proti teorii, která převládá ve společnosti, že přelidněnost je hlavní příčinou chudoby v zemi, takže jsou dokonce institucionální snahy o kontrolu porodnosti. Jak uvádějí biskupové, ve skutečnosti jsou jiné příčiny, a to korupce a nesprávné zacházení s nerostným bohatstvím.
Proto biskupové vystupují na obranu základních lidských práv, připomněl to i Benedikt XVI. In these areas you are promoting truths about the human person and about society, which arise not only from divine revelation. V těchto oblastech hlásejte pravdy o lidské bytosti a o společnosti, které nevycházejí jen z Božího zjevení, ale opírají se také o přirozená práva, přístupná lidskému rozumu. To nabízí základ pro dialog a hlubší rozlišení pro všechny lidi dobré vůle. S chudobou je úzce spojena problematika emigrace, hovoří opět Monsignor Oliveros. 10 milioni dei Filippini a rilasciano la famiglia, vanno al fuori per incontrare lavoro. 10 milionů Filipínců opouští rodiny a odchází jinam, aby pomohli svým blízkým. Stává se však, že rodina se tak rozdělí. Una famiglia si disintegra. Il papa o la mamma sta fuori della nazione. Otec či matka jsou daleko, zatímco děti zůstávají doma na Filipínách. Lasciato nella casa nelle Filippine. Si crea una difficoltà familiare. To vytváří rodinné těžkosti. Musíme tedy stále vytvářet programy pomoci nejen pro migranty, ale také pro rodiny, které zůstávají na Filipínách. V pondělí 6. prosince přijal Benedikt XVI. Na audienci maďarského premiéra Viktora Orbana. Ten v rozhovoru se svatým otcem nastínil sociální, ekonomickou a politickou situaci své země. Byl zdůrazněn význam křesťanské tradice v životě maďarského národa a role katolické církve v její obnově. Hovořilo se také o tom, že příští půl rok bude Maďarsko předsedat Evropské unii. Dále byly představeny pohledy Maďarska a Svatého stolce na některá hlavní témata týkající se evropského kontinentu i mezinárodních vztahů. Poprvé v historii mají návštěvníci vatikánských muzeí možnost sledovat restaurátory při práci na velkých projektech, jako jsou modely andělů od Berniniho. Ředitel Paolucci říká, konečně máme dostatečný prostor pro práci na velkých projektech. Poprvé jsou vrcholná umělecká díla z vatikánských muzeí ukázána veřejnosti i během restauratorských prací. Jedná se o průhlednou laboratoř, která byla uvedena do činnosti v listopadu uvnitř muzeí, kde jsou nyní restaurovány sochy andělů a svědců z dílny Gian Lorenza Berniniho. Ty pocházejí z let 1661 až 1673 a byly určeny pro hlavní oltář a svatostánek v bazilice svatého Petra, hovoří ředitel vatikánských muzeí Antonio Paolucci. Věděli jsme již delší dobu, že tyto sochy potřebují pečlivé restaurování, jež by zlepšilo jejich stav a pomohlo je zachovat co nejdéle v lepších podmínkách. Problém však byl s jejich velikostí. Jsou to sochy opravdu velkých rozměrů, které by se nevešly do našich běžných laboratoří. Díky velkorysé ekonomické pomoci našich amerických přátel z Patrons of the Arts, především z New Yorku, jsme postavili tuto velkou prosklenou konstrukci, která našim odborníkům umožňuje pracovat na těchto velkých sochách Gian Lorenza Berniniho v prostředí dokonale osvětleném, klimatizovaném a vybaveném tak, jak to umožňuje nejnovější restaurátorská technologie. Toto zařízení může být v budoucnu využito také pro jiná díla velkých rozměrů, jako deskové obrazy a podobně. Jak říká ředitel Paolucci, naše laboratoře disponují vynikajícími specialisty a kvalifikovanými zkušenými odborníky. To, co chybělo, byl odpovídající prostor pro restaurování křehkých soch. Hovoří Flavie Calori, vedoucí restaurátorské laboratoře pro díla spálené hlíny. Již před více než rokem jsme začali s diagnostickou fází, tedy zkoumáním složení materiálu a techniky, konstrukce díla i jeho metodologie, abychom pak mohli zahájit restaurování. Restaurování bylo velkou výzvou i proto, že materiálem není pálená hlína, ale nepálená, tedy velmi křehká, jakýsi druh sušenky, který se drobí, smísená se slámou, kousky dřeva,
dřeva a měkkou výstuží, jaká se v té době používala. Je to velmi křehká konstrukce, která spojuje tuto nepálenou hlínu. Na nádvoří Citela tedy vznikla tato laboratoř, jakýsi druh skleněné vitríny vysoké 4 metry, kde probíhají restaurátorské práce na dvou andělech, které vytvořil Bernini pro papeže Alexandra VII. Restaurátorské práce popisuje Alice Baltera. Nejprve je třeba vyčistit drobné části papírem, abychom odstranili špínu a šedivý povlak pokrývající původní vrstvy. Je to tedy velice precizní čištění na sucho. Také s pomocí některých přípravků, v tomto případě čistým lihem, se docílí odlišení pozdějších restaurátorských zásahů. Pět bomb, které zasáhly město papeže a zničily laboratoř mozaik. Podezřelým je fašista Roberto Farinacci, který chtěl zastavit vysílání Rádia Vatikán. Toto odhalení je součástí studie v knize Augusti Ferrari. Bylo to 5. listopadu 1943, kdy jedno letadlo přeletělo nízko nad územím Svatého stolce a svrhlo pět bomb. Cílem bylo zničit Rádio Vatikán. Je to událost méně známá a dodnes ne úplně vyjasněná. Až po 66 letech od náletu vychází kniha s názvem 1943 bombardování Vatikánu, která vnáší světlo do této události. Kromě souboru článků z dobového tisku a podrobné dokumentace z oficiálních vatikánských zdrojů je text doplněn o dosud nezveřejněnou fotoreportáž. Jsou zde snímky pořízené i hned následující den po náletu. Byl to útok na srdce křesťanství a Svatý stolec na to i hned reagoval, jak vysvětluje autor knihy Augusto Ferrara. Le nunciature che furono interessate immediatamente erano le nunziature dove c'erano i belligeranti. Quindi gli Stati Uniti con il presidente Roosevelt. I hned byly informovány nunciatury válečných mocností. Ty uvědomily Spojené státy a prezidenta Roosevelta v Londýně Churchilla a v Berlíně Hitlera. Perché stabilisse e il tipo di bombe e Svatý otec vytvořil komisi, která měla vyšetřit, o jaký typ bomby se jednalo a kdo mohl stát za útokem na Vatikánský stát, přestože při něm nikdo nezahynul. La commissione fece i suoi debiti rilievi e venne fuori la Komise odebrala vzorky a za autory náletu byl označen italský fašistický režim. Jedním ze zveřejněných dokumentů je telefonát mezi jedním knězem z Viterba a jezuitou Pietrem Tachim Venturim, který byl z okruhu vatikánského státního sekretariátu. Tento telefonát je potvrzením teze, že zločin byl dílem italských fašistů. Této telefonické konverzaci říká kněz z Viterba. Vidíš, nebyli to Američané, viděl jsem letadlo vzlétnout. Zdá se mi, že tím, kdo zosnoval útok, byl Roberto Farinacci. Jednalo se o letoun Caproni a bomby byly naloženy ve Viterbu. Nebyli to tedy ani Američané, ani Němci, ale byli to fašisté, neboť Farinacci byl jedním z jejich vůdců. Z pěti svržených bomb čtyři explodovaly za bazilikou svatého Petra, nezpůsobily ale škodu vatikánskému rozhlasu. Nedaleko náměstí svaté Marty zničili restaurátorskou laboratoř pro mozaiky, zasáhli také budovu guvernátoru a železniční stanici poblíž vodojemu, kde je ještě dnes možné vidět následky náletu. Farinacci era convintissimo che tramite la Radio Vaticana venivano trasmessi messaggi. Farinacci byl přesvědčen, že prostřednictvím Rádia Vatikán jsou předávány zprávy Američanům či partizánům, kteří bojovali blízko Říma. Zprávy, které mohly usnadnit postup Američanů, Angličanů, Poláků. Chtěl proto zasáhnout a zničit vatikánský rozhlas. Papežská akademie Beda se věnuje výchově a formaci laiků povolaným ke kněžství ve vyšším věku. Rektor koleje Monsignor Strange nám řekl, jejich dosavadní život je vždy obohacením pro církev.
Před Bohem není důležitý věk, ale velikost lásky, s níž se mu odpovídá a slouží. To jsou slova Jana 23., který v roce 1960 navštívil papežskou kolej Beda, jež se přemístila z centra Říma do zóny ke svatému Pavlu. Tato svého druhu jedinečná a osobitá kolej byla založena v roce 1852. Hovoří její rektor Monsignor Roderick Strange. È un collegio adesso per è dall'inizio più che 150 anni fa. Je to kolej, která od počátku již před 150 lety byla určena pro pozdní povolání, pro zralé muže, kteří se chtějí stát kněžími. È una casa di formazione per il sacerdozio e adesso un casa è sempre stato sotto la responsabilità dei vescovi di Inghilterra. Je to tedy formační dům a vždy byl spravován biskupy Anglie a Walesu. Da quei paesi ma da tutto il mondo anglofono. Perché è veramente una casa. Dnes zde však nestudují pouze obyvatelé těchto zemí, ale přicházejí studenti z celého anglofonního světa. Ano, 30, 40. Tím, že jsou již ve zralém věku 30, 40, 50, 60 let, máme za úkol připravit je ke kněžství během 4 let na místo obvyklých 6 až 7. Rektor Strange, který je velkým znalcem díla kardinála Newmana beatifikovaného Benediktem XVI. V září v Birminghamu, pomáhá studentům, kteří v minulosti pracovali například jako advokáti nebo učitelé a řídí se specifickým ohledem na povahu jejich povolání. Un incoraggiamento che la vita che hanno vissuto prima di arrivare. Je to povzbuzení. Život, který prožili před vstupem do koleje, může být přínosem pro život církve. Není třeba, aby zanechali tuto zkušenost minulého života před branou koleje, ale je důležité ji uchovat. Jsou zde také někteří, kteří byli ženatí a žena jim zemřela, a také oni se nabízejí církvi jako kněží a služebníci, kteří přijmou svěcení. Komunita Bedovy koleje čítá 60 osob a kromě studentů ji tvoří také vyučující a řeholní sestry, které zde pracují. Přicházejí z Velké Británie, Irska, Austrálie, Indie, afrických zemí. Díky prostředí římské koleje pak studenti vracející se do zemí svého původu přinášejí ducha univerzality církve. Hovoří páter Christopher Hirutia z Bangalore, který je v koleji Beda od roku 2003. Noi siamo da tutti i continenti del mondo. È una esperienza molto bellissima per me perché ho guardo la chiesa del mondo. Ho visto i diversi tradizioni. Přicházíme z různých zemí světa a získáváme cenné zkušenosti, neboť můžeme vidět celosvětovou církev. Una esperienza affascinante questa esperienza. Viděl jsem odlišné tradice a různé kultury. Anche během těchto let bylo pro mne krásné objevit rozmanitost, ale skrze ní také poznat jednotu v životě a dějinách, které nás spojují. Jedinečné noviny Osservatore Romano slaví 150 let svého vzniku. Italský velvyslanec u svatého stolce Zanardi Landi nám řekl, deník vznikl jako protest sjednocení Itálie, ale dnes je důležitým zdrojem informací pro naši zemi i svět. Jsou to noviny, které je nesmírně obtížné dělat, protože jsou to noviny seriózní a vážné, které nelze jen tak přehlédnout v tramvaji či baru. Jsou to noviny s myšlenkami, které nechtějí pouze informovat, ale dávat podněty k přemýšlení v celém širokém spektru jejich záběru. Těmito slovy charakterizoval Osservatore Romano kardinál Giovanni Battista Montini, budoucí papež Pavel VI., syn novináře, který byl vždy na blízku tomuto deníku při práci ve státním sekretariátu, když se slavilo stoleté výročí vzniku této tiskoviny. Deník, založený 1. července 1861 Nicolou Zankinim a Giuseppem Bastiem, zanedlouho oslaví již 150 let.
Článek kardinála Montiniho připomíná jako klíčový také nově vydaná kniha Jedinečné noviny, která byla představena minulý týden za přítomnosti italského prezidenta Giorgia Napolitana a na jejímž vzniku se podíleli také italský velvyslanec u Svatého stolce Antonio Zanardi Landi a současný ředitel Osservatore Romano Giovanni Maria Vian. Ho notato questa contemporaneità dei 150 anni del giornale con i 150 anni dell'Unità d'Italia. Všimněme si, že toto výročí 150 let novin spadá do téže doby jako výročí 150 let od sjednocení Itálie. Je to dobrá příležitost k jakémusi vyváženému historickému zhodnocení nejen z pohledu katolického, ale i z pohledu laické historiografie. Vycházíme z faktu, že Osservatore Romano vznikl před 150 lety z odporu proti sjednocení Itálie a jeho hlavním představitelům, jako byl Cavour. Ale později, zejména v minulém století, se stal důležitým informačním zdrojem a v některých temných obdobích života země dokonce klíčovým. Esclusiva nei periodi, in alcuni periodi bui della vita del paese. Především jde o období před válkou, kdy lidem umožnil sledovat nástup nacismu v Německu a pak také období dvou konfliktů v Iráku. Toto zpravodajství obohatilo veřejné mínění v Itálii. List procházel stálými změnami. Vznikl jako deník papežského státu, ale financovaný z privátních zdrojů. Pak se stal soukromým podnikem. Jednu dobu byl dokonce v opozici vůči papeži Lvu 13. Pak v roce 1885 přešel do majetku Svatého stolce. Dopo il 1885 diventa di proprietà della Santa Sede. Il quotidiano e le sue 8 edizioni. Deník a jeho 8 periodických edic zůstává dnes především deníkem Svatého stolce a papeže, takže ze všech nejdříve přináší a publikuje papežské texty. Samozřejmě jeho záběr je mezinárodní, ať již jde o informace obecné, kulturní či náboženské. Známá je především hluboká orientace v mezinárodních otázkách. Osservatore Romano má stránky věnované mezinárodním aktualitám, které je třeba ocenit díky jejich stručnosti, jasnosti, výstižnosti a vyváženosti. Pregnanza di quello che viene scritto e per l'equilibrio che traspare da queste pagine. Na potvrzení a posílení univerzálního poslání těchto papežských novin byl od roku 1960 v jejich čele ředitel Raimondo Mancini, zde vedle Pavla VI. Oggi proprio su richiesta di Benedetto XVI del segretario di Stato, il giornale sta cercando ancora di più di allargare questo respiro internazionale e di Dnes také na přání Benedikta XVI. A státního sekretariátu deník usiluje o stále širší mezinárodní záběr a přátelsky pohlíží nejen na křesťanské církve, ale také na svět židovský, islámský a na jiná náboženství a poskytuje rovněž prostor laikům i mnohým nekatolíkům z řad autorů. Mezi studiemi, které najdeme v knize, je zajímavý příspěvek Roberta Petricciho, který se věnuje činnosti deníku v době nástupu nacismu v Německu. L'attenzione al mondo tedesco e nazista non è episodico, è continuo ed è veramente di notevole livello critico. Ecco, fino io l'ho fatto lo spoglio. Pozornost věnovaná Německu a vývoji nacismu není epizodická, je kontinuální a články jsou velmi kritické. Merita di essere recuperata tutta questa serie di. Dělal jsem soupis článků v Osservatore až do roku 1937 k vydání encykliky Mit Brennender Sorge a opravdu je z toho vidět vážnost pohledu a kritická stanoviska. A collaborare si intuisce che questo regime e questa ideologia è un nuovo tipo di religione, è una religione. Ze spolupracovníků listu jsem se zaměřil na Guida Gonellu, který začíná s listem spolupracovat v roce 1933 a pronikavě vnímá nebezpečí této ideologie, která se snaží být novým náboženstvím, politickým náboženstvím nového typu. Následují analýzy, které korespondují s pozdějšími historickými studiemi o podobě a formách politického náboženství veskrze pozemského, které náboženský prvek promítá zejména do historických kategorií, kde je vyzdvihována rasa, národ, lid. To vše najdeme v analýzách v Osservatore Romano.
O těchto letech, kdy italský tisk byl umlčen cenzurou fašistického režimu, hovoří také kardinál Montini v článku ke stému výročí deníku. L'osservatore, continua Montini, ebbe allora una funzione meravigliosa, non già perché si fosse arrogato. Jak říká Montini, osservatore měl zázračnou funkci nejen proto, že si dal za cíl sledovat nové věci a plnit nové úkoly, ale především proto, že neustoupil ze svého poslání informovat poctivě a pravdivě. Je to jako by v místnosti postupně zhasla všechna světla, pouze jedno zůstává a svítí. Všechny pohledy se tam obracejí a to je světlo. Z Vatikánu, klidné a zářivé. Osservatore tedy zůstává tím, čím vždy byl, orientačním majákem. A to také žádá Benedikt XVI. Dnes po svém deníku. Napsal to v dopise novému řediteli v říjnu 2007. Dát v kulturách dnešní doby prostor pro transcendenci s důvěrou a rozumností a na tom pak může vyrůst respekt k důstojnosti a opravdové svobodě člověka. In questo volume l'intervento liminare conclusivo è proprio di uno storico laico. V této knize je na závěr publikován proslov takového diplomata, vědce a velkého novináře, jakým je Sergio Romano, který říká, že Osservatore Romano není zrcadlem světa, ale spíše je zrcadlem světa, ve kterém bychom chtěli být.